chviličku stůj. Už se zase spolu setkáváme, my upřímné máme přátelství. Odukážu ti celý velký svět, všichni ti to můžou jen závidět. Společné výlety a na nich já a ty prožijem spolu spoustu krásných příběhů. Tak už pojď. Krtek a panda. Velké horko. Měl bych si při takovém počasí na chvíli odpočinout. Lišáku, tvoje zásilka. Konečně dorazila. Ještě chvíli a už to nevydržím. Nejprve podpis, prosím. Moje vysoce výkonná lednička. Nikdo nemá ani tušení, jaké to je, když musím nosit v takovém příšerném horku kožešinu. Klidnému člověku není horko. Já už nemůžu. Horko, je moc horko, točí se mi hlava. Dostal jsi úpal. Podívej, jsi lední medvěd. Tvůj domov je v Arktidě. Je tady na tebe moc horko. Je to přesně tak. Prosím vás, neměli byste tady něco, co chladí? Co chladí? No jasně, zmrzlina. Vůně domova. Co? Je rozmražená. Porouchala se nám lednička. A zrovna teď. Lišák si před malou chvílí pořídil novou ledničku. Opravdu? Ano, půjčíme si ledničku od lišáka, ať medvědovi můžeme podat něco studeného k pití. Udělám ti ledový švestkový džus. Ta chuť je úžasná. Jdu si to připravit. Teď si odpočiň. Udělám ti svou osvědčenou sójovou zmrzlinu. Zmrzlina bude po vychlazení chutnat výborně. Ledový švestkový džus bude určitě skvělý. Rychle se uzdrav, lední medvěde. Ano, musí to být ledové. Jdeme si od lišáka půjčit ledničku. Pospěšme si. Půjčím vám tu ledničku, ale musíte mi tady nechat ty dobroty, co máte v ruce. To nejde. Ne. Máme to pro ledního medvěda. Bez tvé zásilky by nedostal úpal. Tak mi to necháte ochutnat a pak vám ty věci dám do své vysoce výkonné ledničky. Fajn. Tu máš. Medvěd na to čeká.
tak si pospěš. Co to je? To není vůbec chladné. Ne, vždyť je to snad ještě horké. Ano, a proto to chce vychladit. Dobrá, nechte to tady. A pak mi to uděláte také. Jo? Proč to ale vůbec nechladí? Bez elektřiny to půjde těžko. Cože? A proč si to neřekl? Vždyť je to k ničemu. Řekl jsem vám, že vám to tu nechám. Neřekl jsem, že to chladí. Mám dobrý nápad, ale bez práce nejsou koláče. No, kvůli medvědovi, ty lišáku, mohl bys mi tu ledničku půjčit? No a co za to? Zvu tě na ledový nápoj. To mně nestačí, něco přidejte. No, ale co bychom... A ještě bychom... Dáme ti i zmrzlinu. Počinem. Dejte si záležet na ledovém nápoji pro mě a teď vám jdu trochu pomoct. Hej, pozor! Jak to, že se to lano uvolnilo? Medvěde, přinesli jsme ti nejlepší přírodní ledový nápoj. To je lednička, kterou jsem dodal lišákovi. Správně. A uvnitř máme pro tebe samé dobroty. Kvůli výrobě ledu jsme si museli půjčit od lišáka ledničku a naplnit ji sněhem z hor. Sníh. No, a teď je to opravdová lednička. O, ne, sníhnička. Necháme tady sojovou zmrzlinu a už se nerozteče. Děkuji vám. Myslím, že po vašem nápoji budu určitě úplně zdravý. Tada! Ja? Ale lišáku, co děláš uvnitř? Mého švestkového džusu už zbývá jen trošku. Moje sojová zmrzlina téměř zmizela. Takhle velký nanuk je tak osvěžující. Je teplo. Kdybych si tak ještě mohl dát jeden ledový nápoj. Kdybych si tak mohl dát horký čaj, bylo by to fajn. A tříšť? Ledová. Je to výborné. Má to chuť Arktidy, soji a švestky. Je to dobrota. Povedlo se vám to. Hehe, krtečku. Děkuji vám. Cítím se mnohem lépe. Děkuji ti, lišáku, za půjčení tak výkonné ledničky. Chtěl jsem ještě něco...
Navíc, Pčik, myslel jsem, že příště třeba... Lesem i loukou, řekou a cestou běžíme stále dál. Sluníčko svítí, kdo by se jen bál. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Lesem i loukou, řekou a cestou slyším radostný.